Zdravím lidi. Rozhodl jsem se, že bych se mohl naučit kódovat. A našel jsem si na to nějakou stránku a když jsem se rozhodl co dělat, tak jsem si řekl, že by bylo fajn to podělit a naučit se s váma dohromady. Tak jo, jdem na to. Bez nějakého většího zdržování. Je to vlastně stránka Boot.dev. Máte tam, mám za to, že nějaký měsíc zdarma, pak se něco přeplácí, že máte možnost si to předplatit a vyzkoušet vlastně za těch 30 dnů, jestli vám to vlastně za to stojí nebo ne, jestli vám to vlastně se dokážete něco naučit nebo ne. Já jsem tady udělal první lekci, kterou si s váma dám znova a zatím dobrý, strávil jsem to asi hoďku denně, možná ani ne, dohromady a to už je to nějaká chvíle zpátky, ještě furt to v té hlavě mám něco málo, takže mám za to, že to je docela dobrý. Je to udělané na styl hry, takže by si to měl lidi jako líp zapamatovat a všechno. Tak jo, jdem to vyzkoušet a jdem se učit. Jo. Welcome to Learn Python. Let's build a game. In this course, you'll build features for a text-based RPG called Fantasy Quest. Assignment. Press the grey Run button to run the code I wrote for you. Press the gold Submit button to run and submit the code. Tady si jinak můžete dát, aby to přečetl text, který vlastně máte na této stránce, tady vám píšou, co máte dělat. Úkoly a vysvětlivky. Na druhé straně... Na druhé straně je to vlastně, kde vy to píšete, učíte se, zkoušíte to a vlastně děláte to, co vám oni říkají. Tady vám vlastně první, co mám dát, tak run. Vám ukáže, co to vlastně dělá, když vlastně si zkoušíte, co vy tam vytváříte. A pak odeslat tím, že jim to pošlete na vlastně na zkontrolování, jestli to udělali dobře podle toho jejich zadání. Jo, a pak můžeme jít vlastně dál. Já to mám v češtině, protože v angličtině jsem tomu moc některým výrazům nerozuměl, takže občas jsem v tom tápal, co mám dělat, takže jsem to začal překládat. Bohužel ten text jde jenom v angličtině přečítání. Fix your first bug. The combat system in Fantasy Quest isn't working as intended. It appears the players are gaining health when attacked instead of losing it. Assignment. Fix the math bug on line 3. Jasně. Samozřejmě, když teď dáme weběk, tak to ukáže, že zdraví je na 100, dají nám 10% poškození a máme 110, což je špatně. Máme mít minus, máme mít 90. Vždycky píšou, že od tuhle lineu byste vůbec vlastně neměli nic měnit. Občas tam pak jsou i složitější, kdy vám píšou třeba nahoře nic, dole nic a jenom mezi. The console. The console shows you the text output of your program. So it shows you the text output of your program. To see what's happening in our code, we need to print it to the console by using the print function. We'll learn more about functions later, but for now, just know the print function will print anything you put inside its parentheses, like this. Assignment. We need to greet our new players. Print the following text to the console. Jasně. Print do závorky
taky uvozovkama. Uvozovky jsou jakože řeč, to někdo říká. Jenom já to potřeboval v angličtině teďko. Things. Bude. Tak. Tak. Yes. Jo, jsou tady ještě nějaké otázky, abyste jako, že vás naučí a věděli jste, co děláte a všechno, to, co znamená. What is Python? Hundreds of thousands of students start their coding journey right here with Python. Python doesn't have to be your first language, but I think it's the best first language for most developers. It gets out of your way so you can focus on learning fundamental programming concepts. But just because Python is simple doesn't mean it's not useful. Python is an extremely popular language in the industry and is well known for back-end web servers, DevOps and cloud engineering, machine learning, scripting and automation, etc. On the other hand, it isn't known for front-end development or graphical user interfaces. It's possible, but not common. According to Stack Overflow and their methods of slicing the data, Python's actually among the most popular programming languages in the world. We think Python is one of the best programming languages for you to start with if you're learning to code for the first time. It's easy to use, but it still gives you plenty of control to build almost any kind of application. If you're new to programming, it may not seem like it right now, but Python code kind of reads like plain English, at least compared to the seemingly cryptic syntax of some other programming languages. Python is used all across the programming industry in back-end web development, automation, machine learning, DevOps, and cloud engineering. Once you've learned one programming language, almost all the concepts you learn will also apply to other programming languages. So making a switch in technologies just isn't as big of a deal as we make it out to be. Learning a second programming language isn't nearly as hard as learning a second natural language like Spanish or Japanese. Anyways, best of luck, and if you have any questions, join us in the Discord and ask away. What is Python? Hundred. What is code? Code is just a series of instructions for a computer to follow one after another. Programs can have a lot of instructions. The Boot.dev backend has 46,119 lines of code as I write this, and it's smaller than many other programs. Remember how we use the print instruction to print text to the console, like this? We can also use it to print numbers. Numbers, unlike plain text strings, are not surrounded in quotes. This prints the number 42. Adding numbers. Addition is one of the most common instructions in programming. This also prints the number 42. First, it calculates the sum inside the parentheses. Then, it prints the result. Assignment. Simple addition is used all the time in game development. In Fantasy Quest, we want weapons to deal bonus damage when they're enchanted. Our hero's sword deals 250 damage normally, but should deal an additional 75 damage when it's enchanted. Calculate and print the result of 250 plus 75. Jo, vlastně, vy tady byste měli mít teď něco jiného, já jakož už jsem to dělal, tak bych to tam měl mít předvyplněný. Samozřejmě, když
to uděláte, ukáže vám to, že dobře, všechno, tak pak můžete dát i řešení, ono by vám to mělo správně, co jste vlastně měli dělat. Já si to vlastně udělal složitější. Jednoduše bys prostě šlo napsat jenom print, protože jim vlastně šlo jenom o to, abyste vlastně přidali 250 plus 75 a nechali to vypočítat. Že vlastně tady, když bych dal jenom print na 250 plus 75 a takhle to nechal, tak to udělá to samý. Multiple instructions. Code runs in order, starting at the top of the program. For example, each print instruction prints on a new line. Assignment. The dialogue in our game should display in the correct order. In the first level, our hero encounters a talking owl named Jax. Run, not submit, the code and see that it's printed in the wrong order. Rearrange the code so that it prints in the following correct order. Jo, tady šlo o to, že ten text byl přeházený celý, že to stačilo jenom do toho správného pořadí. Syntax errors. Syntax is jargon for valid code that the computer can understand. For example, the following code has invalid syntax. It has mismatched quotes around the string hello world. One is a single quote, and the other is a double quote, H. Assignment. Let's continue our work on Fantasy Quest. There's a bug in our game, and our players are distraught. They're so needy. It's not like we added microtransactions. The code was supposed to print, "Welcome to Fantasy Quest," to our users, but they get an error instead. Find the syntax error in the code editor and fix it. Tady si správně pamatuju, tak šlo jenom o to, že aby to vlastně ukazovalo a fungovalo správně, čtení textu, nebo čtení, zobrazování toho slovce vlastně té řeči, tak musí být stejný uvozovky na obou stranách, takže když dám teď 2, tak by to nemělo fungovat, ukáže tu chybu. Na druhou stranu, když dám i na druhou stranu 2, tak to zase funguje. Můžete používat uvozovky, že tam používají uvozovky, ale vždycky musí být stejný. Nemůžete přesně tady, nemůžete mít na jedné stránce 1 a na druhé 2. Syntax errors quiz. Syntax, the rules for how expressions and statements should be structured in a language. For example, in Python, the following is correct syntax, while in a different programming language, like Go, the correct syntax would be. Syntax errors aren't the only kind of problems you can run into when coding. For example, a bug in your logic. Your code is valid and will run, but it does something unexpected. It's too slow. Your code is valid and does what's expected, but it does it slowly. In this course, we're just concerned with syntax and logic errors. We'll cover performance issues in a later course. Ale to samozřejmě tady už i zaškrtlý, že už jsem to dělal. Že to tak jenom tak projdem. Většinou ty odpovědi najdete jenom v tom, co vám říká, jde o to, abyste si to přečetli nebo poslechli aspoň. Tohle je stejný. Lesson failure. You've probably noticed that you have a submit and a run button. Run for testing and debugging. There is no penalty for running your code. Submit runs your code, but also checks its output against our answer key. If the output doesn't match, you'll be punished. Pro tip, you wouldn't deploy code to end users without testing, right? So don't submit code without running it first. The goal of this game mechanic is to encourage good real-world coding practices. Submit is like deploying to production. What's the penalty? When you fail a lesson, one of two things will happen. If you have armor, you'll lose one. That armor is consumed to protect you from future failures on that lesson. If you don't have an armor, you'll lose your sharpshooter spree, and it will reset to 0.
Each time your spree counter hits 15, you'll earn a random chest. Chests contain gems and items, like armor. Assignment. Fantasy Quest has a bug in its server code. The code is supposed to print messages indicating the game server has started successfully. Tady ani upřímně nevím, co bylo přesně špatně v tomhletom. Když jsem to upravoval já. Jinak tady teda máte vysvětlení, že je to na ten způsob té hry, že stáváte brnění a přicházíte do něj, pak za v těch bednách máte nějaký itemy a všechno, za který si pak můžete kupovat pomoc od jejich, že AI bota, co vám pomáhá vám dobrým způsobem, což to tam bude i řečený, že místo toho, aby vám řekl odpověď, tak vás jenom navede správným směrem, když už samozřejmě to platíte za všechno, za ty jeho rady, pouze v tu chvíli, kdy jste to ještě neudělali správně, v tu chvíli, kdy to máte hotový správně, tak už je to všechno zadarmo, když chcete vědět, jestli jako, aby vám to lépe vysvětlilo nebo něco, tak za to už pak nemusíte platit žádný suroviny tady odsud. Game statistics. The marketing team is asking for some stats about our Fantasy Quest game servers. They'd like to know the average number of players across our 4 servers. Assignment. Debug the code so that it correctly prints the solution to the math problem. Warning. The syntax is wrong. Why is it treating the numbers like plain text? Tip. Strings, those plain text elements, are surrounded in quotations, but integers, those numbers, are not. Jasně to, že tady mám za to, že byl jenom matematický příklad, kdy po nás chtěl, že má víc serverů a on chtěl průměr hráčů z těch všech serverů dohromady. Takže vlastně tady bylo akorát napsáno, že jeden server má tolik, druhý tolik, třetí tolik, čtvrtý tolik lidí a měli jsme to vlastně spočítat dohromady, aby jsme vyjeli průměr ze všech vlastně. Jak obyčejný matematický příklad v podstatě. Akorát to musíte dát do té závorky celý a s printem. Aby to fungovalo. No, přesně. Shop response. Our dev team has been making updates to Fantasy Quest's Innkeeper shop. But there's a problem. The Innkeeper's dialogue is blank. Assignment. Add 2 separate print statements to complete the Innkeeper's response. They should output the following to the console, in that order. Oh, great choices. Is there anything else I can help you with? Tak tady přesně to bylo zase přehozený, akorát nějak špatně napsaný různě. Protože jedna úvozovka, teď si nejsem jistý, jinak napsaný. A já jsem přesně z toho měl udělat jenom tohle. No. Což jsme zvládli. Tak teď už jsme se dostali k další lekci. A tím bych to pro dnešek asi ukončil a když tak na zbytek se koukneme zase na další lekci příště. By bylo fajn dělat to třeba po lekcích. Jo, moc krát díky, že jste koukali a uvidíme se příště. Bye bye.